Takže další zajímavou pochutinou, na kterou se teďka koukneme, je dýmkové koření. To znamená v podstatě tabák. Hobiti s oblibou kouřili dýmku s vonými bylinami. Byli pravděpodobně národem, který kouření vynalezl. A počátky kouření ve Středozemi jsou však zapomenuty. Prvním hobitem, který vypěstoval pravé dýmkové koření, byl Tobold Troubil z Dolan a bylo to kolem roku 2673. věku. Jako kuřivo používal listí rostliny Galenasu, jež hobiti nazývali západní kořen a do Středozemě byla převezena z ostrova Númenor. Rostlina rostla i v Gondoru, kde ji však lidé znali jen pro příjemnou vůni jejich květů. Tobold vypěstoval několik odrůd, z jich nejznámější bylo dolanské listí, které bylo považováno za nejlepší dýmkové koření ve Středozemi. Zřejmě prvním, kdo o hobitu převzal zvyk kouřit, byl čaroděj Gandalf, který se jí velmi oblíbil a získal nebývalou zručnost ve vyfokování kouřových kroužků. Když si zapálil dýmku během setkání rady v roce 2851. 3. věku, Saruman mu vyčetl, že znevažuje jednání tím, že kouří. Sám však později začal dýmku kouřit také, ale bál se, že se o tom Gandalf dozví, a proto začal dolanské listí kupovat z kraje, a to nesmírně tajně. Nechal si však od svých zvědů vypracovat podrobné mapy kraje, což se později, když se zcela obrátil ke zlu a začal sloužit Sauronovi, ukázalo jako veliké nebezpečí, že ty mapy měl. Později se od hobitů naučili kouřit trpaslíci, hraničáři a jiní lidé. Naopak elfové, jak se zdá, nikdy nekouřili. Vše, co bylo možno o původu dýmkového koření zjistit, sepsal Smělmír Brandorát na počátku 4. věku ve svém rostlinopisu kraje. Jméno Tobold Troubil je také jedním z filologických Tolkienových žertů. Jméno Tobold pochází ze jména Theobald, což znamená příliš smělý. Zároveň se dá rozdělit jako old, starý, a Toby, a také se to listí nazývá starý Toby. Ale především je jméno nápadně podobné slovu tabák, toboko, a Tolkien tímto jakoby naznačuje, že právě on má spojitost největší s tím tabákem. Takže kdo se díval na Pána prstenů, tak rozhodně viděl i Aragorna kouřit, viděl Gimliho kouřit, viděl Bilba, neviděl teda podle mě Froda, ale každopádně viděl Gandalfa, na oslavě viděl kouřit mnohé další elfy a různé dýmky, různé typy dýmek byly používány, no a samozřejmě smíšek s Pipinem po zničení železného pasu, když seděli na troskách, tak kouřili právě starého Tobyho, což jim Gimli velice záviděl, že tam našli toto dýmkové koření. Byl to určitě nešvar, který ve Středozemi panoval, jako panuje u nás, takže tam se nedá nad tím moc uvažovat ani se pozastavovat. Prostě to tak je a k fantazii Tolkienovi země a Tolkienových národů právě toto kouření té dýmky neodmyslitelně patří. Dokonce vlastně na začátku filmu, kde se sejde Gandalf s hobitem, tak hobit vypouští kroužky a Gandalf vypustí několika stěžňovou plachetnici, která tím kroužkem propluje, a je to takové pohodové laškování mezi dvěma přáteli, kteří se sešli na lavičce před hobití norou, takže si myslím, že k takové klidné povaze těch hobitů právě kouření té dýmky určitě patří. Na rozdíl od cigaret, dýmka se kouří v pohodě, v klidu a ne někde rychle na autobusové zastávce jako cigarety. Takže toto bylo dýmkové koření.